Dnes máme v pořadu hráče, jehož každý tah na šachovnici přinesl politický chaos a zmatek. Bývalý prezident Miloš Zeman podruhé přežil velké zdravotní komplikace, vyšla kniha o údajném spiknutí kolem něho a také sepisuje vlastní politické paměti. Co v nich bude a jak zpovzdálí hodnotí českou politickou scénu i dění ve světě, tyhle i další otázky položím já, Vera Renovica. Dobrý den, díky, že jste s námi. Dobrý den. Pane prezidente, jak se vlastně vám protokolárně správně říká i po skončení funkce, tak pane prezidente, když jedete po Praze autem a vidíte z dálky Pražský hrad, je tam nostalgie, je tam nějaká lítost, že už tam nejste? Vším, čím jsem byl, byl jsem rád. Ale to také zahrnuje, že opouštíte některé funkce nebo pozice nebo místa s očekáváním věcí příštích. A v mém případě tou věcí příštích byl krásný dům v Lánech. Dům s japonskou zahrádkou, na které se z okna dívám. Dům s velkou knihovnou a většinou nepřečtenými knihami. No a když se máte na co těšit v budoucnosti, tak už ta minulost není nostalgická. Petr Pavel je na Hradě něco málo přes rok. Nedávno se rozpadla jednání ohledně takzvané důchodové reformy, kde se snažil moderovat vyjednávání mezi koalicí a opozicí. Jsou kritici, kteří samozřejmě říkají, že jde o předvolební hrátky mezi těmito dvěma tábory. Jiní zase říkají, že to je strategické selhání prezidenta vůbec se o něco takového pokoušet v době, kdy je před volbami. Co si o tom myslíte vy? No, já jsem o Petru Pavlovi říkal stabilně, že dobře o něm mluvit nemohu a špatně o něm mluvit nechci. Špatně o něm nechci mluvit proto, protože by to nebylo zdvořilé. A dobře o něm nemohu mluvit proto, protože, jak jsem říkal již dříve, funkce prezidenta je vrcholná politická funkce a podle mého názoru by je měl zastávat zkušený politik. Ostatně uvědomte si, že například v žádné zemi Evropské unie s výjimkou Bulharska není v čele státu voják. Pane prezidente, před chvílí jste říkal, že obdivujete Charles de Gaulle, a tak nejste v tomto trošku licemírný. Máte samozřejmě pravdu, ale Charles de Gaulle nebyl jenom voják. Charles de Gaulle, a dovolte, abych vás poučil, předtím, než se stal prezidentem, byl předsedou francouzské vlády. Čili on absolvoval politickou funkci, zatímco v případě pana generála Pavla, kterého jsem respektoval jako tehdejšího náčelníka generálního štábu, taková zkušenost nebyla. A jak se to tady vztahuje k té důchodové reformě? No a teď právě přecházím, když mě nebudete neustále skákat do řeči, k odpovědi na vaši druhou otázku. To totiž právě dokazuje jistou politickou neskušenost prezidenta Pavla. Vlastně ten úmysl moderovat nebyl předpřipraven jednáním, které by zkušený politik absolvoval s oběma stranami. A v takovém případě by se nemohlo stát něco, co se stalo v tomto případě, kdy premiér Fiala prohlásil, že ať se stane cokoliv a ať se opozice bude chovat jakkoliv, oni důchodovou reformu v dosavadní formě prohlasují svoji 108. Tím vlastně premiér podrazil
prezidenta a jeho mediační úsilí. Takže se nedivím hnutí ANO, že z takového jednání po tomto premiérovu výroku odešlo. A nebo je to tak, že Petr Pavel se tedy podle vás měl bavit přímo s Andrejem Babišem a ne tedy s těmi emisary, které Andrej Babiš vyslal na ta jednání? Ale udělal byste to tak vy? A já bych to tak určitě udělal, ale to taky záleží na osobních vztazích. Můj vztah k Andreji Babišovi rozhodně není nepřátelský, spíše naopak. Takže přesto si nemyslím, že jádro věci spočívá v o něch emisarech. Jádro věci, jak jsem se snažil říci, je v tom neuváženém prohlášení premiéra Fialy. A není třeba jádro věci, když tedy říkáte, že máte přátelský vztah s Andrejem Babišem, tak možná ho budete chvilku hájit. Není jádro věci v tom, že zkrátka hnutí ANO by s koalicí se nedohodlo v současné chvíli absolutně na ničem? Ani na tom, že obloha je modrá a že jsou tady nějaké Newtonovy zákony, protože je před volbami. No tak já bych rád konstatoval, že svého času, a to bylo dobré, se hnutí ANO účastnilo diskuze o zahraniční politice. A tam se podařilo najít shodu. Takže myslím si, opakuji už po třetí, že kdyby tato schůzka byla lépe připravena, takže by nedošlo k blamáži, protože nic jiného než blamáž to ve skutečnosti není. Jaká tedy budoucnost čeká nejenom současné české seniory, ale hlavně ty budoucí generace, které nemají jistotu, že na ně zbyde něco jako seriózní důchod? I vzhledem k tomu, že tedy asi tušíme, že nějaká reforma se prosadí, přijde-li k moci zase druhá strana, tak něco zruší. Ano, to se také stalo několikrát, ale pokud jde o mě, já samozřejmě kritizuji to, čemu se říká důchodová reforma, ale ve skutečnosti je to pouze změna několika parametrů, zejména důchodového věku. Ale zastávám princip, že když někdo něco kritizuje, má také předložit pozitivní alternativu. A já dlouhodobě doporučuji, aby řešením a skutečnou důchodovou reformou byl přechod, ať už to nazveme francouzským nebo skandinávským modelem, k mírnému zvýšení sociálního pojištění. Podívejte se, sociální pojištění je daň svého druhu, která se liší od ostatních daní jenom tím, že je účelově vázána na výplatu starobních důchodů. Dnes je důchodový účet v deficitu a navrhuje se, aby tento deficit byl kryt z výnosů jiných daní. Ale je daleko přirozenější, když bude kryt z výnosu té daně, která je k tomu specificky určena. V takovém případě by nebylo nutné prodlužovat věk odchodu do důchodu. Podotýkám, že v celé Evropě těch 65 let je obvyklý průměr. A tohle by bylo podle vás politicky průchozí? Tohle by bylo politicky průchozí, ale samozřejmě, že pokud to někdo nepoužije jako svůj erb, tak to bude jenom jeden z možných námětů a nic víc. Za rohem jsou eurovolby. Přijde vám v pořádku ta dynamika opět mezi opozicí a koalicí? Uvedu příklad. Pan expremiér Babiš teď v rámci kampaně kritizuje tu takzvanou muniční iniciativu Česka pro Ukrajinu. Emotivně do kamery křičí, že Petr Fiala je ukrajinský prezident, nikoli český prezident. Koalice zase překresluje vlaječky na jeho billboardech a píše mu tam slogany, že udělá všechno pro Rusko. Jak se na to díváte? No, tak zaprvé, abych to vzal od počátku, já s muniční iniciativou nemám problém a pokud vím, Andrej Babiš jí vyčítá pouze nedostatek transparentnosti. Pokud jde o podporu Ukrajiny, jsem pro tuto podporu včetně dodávek zbraní,
A myslím si, že lze zkombinovat tuto podporu s péčí o domácí českou politiku. Na druhé straně chápu ty, kdo volají po mírovém řešení a neříkám jim chci mírovém, protože upozorňuji na současnou vojenskou situaci, která může vést k prolomení ukrajinské obrany. No a v takovém případě by mírová jednání mohla zablokovat ruskou ofenzivu. A pokud jde o celkový názor na pana premiéra Fialu, mám ho rád jako politika, který se pokouší moderovat pytel blech zvaný pětikoalice, ale domnívám se, že se mu to naprosto nedaří. Pojďme zpátky k těm mírovým jednáním. Vy víte, že v tom veřejném diskurzu říct, že je potřeba usednout ke stolu ve smyslu Ukrajina a Rusko a jednat o míru, jak červený hadr na býka? Jak pro koho? Pro mě to určitě červený hadr není. Je zapotřebí najít mediátora, který by měl alespoň minimální důvěru obou stran. Mluvíte o Číně. A je to samozřejmě mimo jiné o Číně, možná nejenom o Číně, v úvahu přichází například i Turecko, ale to už je věc právě těch skrytých diplomatických jednání, která by měla to mírové jednání předpřipravit. A ještě bych předeslal, nebavme se jenom o míru, bavme se o příměří jako o předstupni míru, protože příměří především uchrání tisíce lidských životů na obou stranách. A chtějí těhle politici, kteří si teď na ty billboardy tisknou slogany jako chci mír, Ukrajině, ani jeden náboj, podobné věci, které teď vidíte a mluvím o pro, mluvím o té nové sociální demokracii, mluvím i o hnutí, ano, chtějí mír, anebo chtějí hlasy lidí, kteří už mají dost toho, že ty peníze vlastně plují kam si za hranice. Každý politik je to populismus? Naslouchá více či méně vox populi, tedy hlasu lidu. Na tom není nic špatného. A alespoň mám-li věřit průzkumům veřejného mínění, většina českých občanů chce mír na Ukrajině. Ale na druhé straně vycházím z reálné vojenské situace a vlastně všichni vojenští analytici v posledních týdnech říkají, že hrozí nebezpečí prolomení ukrajinské fronty. Chápu, že dokud byla naděje, že Ukrajina osvobodí i zbývající okupovaná území, takže bylo možné doufat v její celkové vítězství. Dnes pouze upozorňuji na riziko ukrajinské porážky. A jasně říkám, že bych si tuto porážku nepřál. Tady podle vás ta naděje už není, že by se ta Ukrajina vlastně vrátila zpátky do svých hranic, dejme tomu po roce 2014. Historicky dohledné době asi ne. Dokonce i kdyby se výrazně zvýšila základní pomoc, západní pomoc, protože to, co je zde rovněž důležité, je živá síla. A tady je velký deficit. Samozřejmě prezident Macron uvažuje o nasazení vojáků Severoatlantické aliance, ale většinou se to setkává s odporem, jak víte. Uvědomte si, že v okamžiku smrti prvních francouzských vojáků na ukrajinském území to vyvolá ve Francii vnitropolitickou krizi. Čili ani taková varianta není příliš pravděpodobná. Proto říkám, dříve než se Rusům podaří významný vojenský úspěch, je zapotřebí minimálně uzavřít příměří,
a tím zablokovat tuto ruskou ofenzivu. Vy jste před 10 lety mluvil o takzvané finlandizaci Ukrajiny. Bylo to pár měsíců po okupaci nebo anexi Krymu, jakkoliv tomu chcete říkat. Celá řada vašich názorů se od té doby změnila. Jak vidíte to, že až skončí celý konflikt, tak je už absolutní konsenzus na to, že Ukrajina se stane součástí Severoatlantické aliance a vlastně už má i kandidátský status, status kandidátské země do Evropské unie? No tak zaprvé finlandizace Ukrajiny není moje originální myšlenka, to byste měla vědět. Já jsem u toho byla, když jste to říkal v Kazachstánu, pane prezidente. Že jsem to říkal v Kazachstánu, neznamená, že je to moje původní myšlenka. Chcete-li to vědět, tak finlandizaci Ukrajiny prosazoval bývalý poradce jednoho z amerických prezidentů, tuším, že to byl Jimmy Carter, a ten poradce se jmenoval Zbigniew Brzeziński. Já se nerad chlubím cizím peřím, takže proto říkám, že myšlenka finlandizace Ukrajiny je od tohoto člověka. Každopádně přišlo vám to jako dobrý nápad tehdy. Přišlo mi to jako dobrý nápad, konec konců neutrální Ukrajina by svým způsobem na svém území neměla zahraniční vojenské základny. A pokud jde o vstup do Severoatlantické aliance, víte dobře, že do aliance se nepřijímají země, na jejichž území se bojuje. Ano, tam je vlastně ta, jak bych to řekla, ta podmínka, že až skončí ten konflikt, kterou už jsem říkala. A finlandizace, mimochodem, mě to totiž zní, a vy mě určitě opravíte, že vás špatně interpretuji, jako kdyby Ukrajina držela pusu a krok, můžeme si asi říct, tak by k tady tomu konfliktu nedošlo. No, podle mého názoru, vzdor tomu, že Ukrajině lze lecos vyčítat, například oslavy Štěpana Bandery a další, tak to bych teď k vašemu překvapení pominul. Já vycházím z toho, že jsem zažil sovětskou okupaci z roku 68. A to je důvod, pro který se domnívám, že když velmoc přepadne sousední stát, je zapotřebí postavit se na stranu tohoto sousedního státu, a to jsem také udělal první den ruské invaze. Čili ponechme kritiku ukrajinské politiky a že je co kritizovat až na období po válce, a teď Ukrajině pomáhajme včetně vojenské podpory. Mě to jenom vrtá hlavou vlastně, proč vám nepřišlo jako důvodné se ze stejných vlastně příčin postavit na stranu Ukrajiny v roce 2014 po té okupaci Krymu, jako no, tedy před 2 lety. Já jsem to mnohokrát řekl, ale rád vám to zopakuji. Tady nešlo o útok na celou Ukrajinu. Tady šlo o přičlenění historicky ruské části obydlené ruskojazyčným obyvatelstvem. Řekl jsem tehdy, že anexe Krymu je fait accompli, tedy hotová věc. No, protože už od té doby uplynulo 10 let, dá se říci, že se to potvrdilo. A pokud tedy Ukrajinci říkají, že ta válka začala roku 2014 a ne před 2 lety, tak zpochybňujete jejich vidění? Ano, já zpochybňuji toto vidění. Válka začala před 2 lety. Pane prezidente, zaslouží si vlastně Ukrajina, ti mrtví civilisté, včetně žen a dětí, aby byla rukojmím těch politických sloganů, které teď vidíme na billboardech? Ať už ve smyslu pomáhejme Ukrajině, anebo nepomáhejme Ukrajině. Ukrajina si především zaslouží mír. Ano, důstojný mír. Ano, ne kapitulaci. Ale na druhé straně má-li dojít k důstojnému míru a nikoli ke kapitulaci, která by mohla být vynucena ruskou vojenskou převahou,
je, opakuji po čtvrté, zapotřebí pod mediací důvěryhodné patrně mocnosti začít jednání alespoň o příměří. Budete-li si to přát, rád vám to řeknu i po páté. Možná k tomu ještě dojde, protože u toho tématu ještě maličkou chvíli zůstanu. Bavil jste se o celé téhle tematice i s Robertem Ficem, když jste ho viděl? Já tady jenom řeknu takový výběr z hroznů jeho některých citátů, které jsme slyšeli. Třeba mi je vy jako jeho kamarád uvedete do kontextu. Říká třeba věci jako Putin je falešně demonizován, Evropská unie podporuje vzájemné vraždění Slovanů, válku započalo řádění ukrajinských neonacistů. Nepálí zbytečně ostrými výroky? Tak když jsem nedávno dával velký rozhovor Mladé frontě Dnes a redaktor Kolář se mě ptal na něco velmi podobného, tak jsem se ho zeptal, jestli se někdy pohádal se svojí manželkou. Ano, jsme přátelé s Robertem Ficem, ale i v přátelství mohou být různé názory. Ten, kdo se jenom trochu zajímá o politiku, ví, že v otázce pomoci Ukrajině se s Robertem Ficem lišíme a nevidím na tom nic zvláštního. Pouze lidé z pozůstatky totalitního myšlení si přejí, aby se názory všech diskutujících shodovaly, ale v takovém případě by to nebyla diskuze. Mě totiž vlastně zajímá, protože vy ho znáte, vy ho doopravdy dlouhá léta osobně znáte. Jestli to, co on vlastně říkal, zejména před volbami, což byly vlastně ty nejostřejší výroky, si doopravdy myslí, anebo to byl nějaký pragmatismus, protože my víme, co se pak stalo. On vlastně odjel do Užhorodu s početnou delegací, ujistil Ukrajinu o tom, že tedy mohou počítat s tím, že Slovensko bude vždy na straně pomoci Ukrajině, ale pár týdnů předtím říkal tyhle ty výroky, které jsem vám řekla. Tak kde je v tom všem Robert Fico? Že to není tak úplně v rozporu. Podívejte se. To, že na Ukrajině probíhala občanská válka mezi ukrajinským a ruskojazyčným obyvatelstvem a že probíhala dlouhá léta před rokem 2014, je prostě historický fakt. Vzpomínám si, jak Porošenko přijímal hlášení o dobytí Slaviansku a tenkrát to vypadalo tak, že ta válka bude pokračovat ještě celou řadu let. Jinými slovy, ten fenomén občanské války nemůžete při hodnocení ukrajinské minulosti opomenout. No a jestliže nyní je situace taková, že ruskojazyčné obyvatelstvo většinou, ne vždy, podporuje ruskou okupaci, musíte si položit otázku, proč tomu tak je. Není příčinou například nevhodný jazykový zákon, který byl přijat ukrajinským parlamentem, a který potlačil ruštinu ve prospěch ukrajinštiny. Myslím si, že oba tyto národy by mohly žít společně ve stejném státě, ale neměla by zde být situace, kdy jeden z těchto národů je diskriminován. No a zpět tady k mé otázce, co si doopravdy o té problematice myslí Robert Fico, jestli to náhodou tedy nevíte, protože to vypadá navenek rozporuplně, když se nad tím člověk chce zamyslet. Tak pro mě je samozřejmě důležité, že na společném zasedání s ukrajinskou vládou, mimochodem je zajímavé, že ukrajinský premiér nepovažoval za nutné kvůli názorům Roberta Fica toto společné zasedání zrušit a projevil tak větší politickou moudrost než český premiér, že tedy na tomto společném zasedání Robert Fico vyjádřil podporu Ukrajině, a ostatně tuto podporu, například humanitární nebo i finanční, vyjadřuje i na Evropské radě, tak to je pro mě to rozhodující.
Pokud kritizuje některé aspekty ukrajinské politiky, a já jsem o tom sám mluvil, to je ta občanská válka, jak jsem ji nazval, no tak je to jeho názor a já nevidím důvod mu to vyvracet. Záleží na tom, že kombinuje pomoc a podporu Ukrajině s mírovými jednáními. Uvědomte si, že ti, kdo takovou kombinaci odmítají, v podstatě odsuzují Ukrajinu k boji do posledního ukrajinského vojáka. A to bych Ukrajině nepřál. Stojí Slovensko na nějaké křižovatce, kde si volí mezi cestou směrem na západ a cestou směrem na východ? Protože teď vlastně i po uplynulých dvou volbách na Slovensku se takovéhle komentáře objevují. Rozhořel se tam konflikt ohledně veřejnoprávní televize, rozhlasu, to vše za doprovodu nepříliš přesvědčivých intelektuálních výkonů současné ministryně kultury. Tak kde je teď Slovensko? No tak zaprvé posílat někoho na západ nebo naopak na východ je oblíbená politická retorika těch, kterým došly jiné argumenty. Mimochodem já sám při diskuzích na toto téma vždy říkám, že chci na sever, protože jak jistě dobře víte, mojí inspirací jsou skandinávské země. No a z toho vyplývá, že teď nemá smysl bavit se na základě vzteku některých lidí, že vyhrál Pellegrini a nikoli Korčok, bývalý to Mečiarův stoupenec, tak na základě tohoto vzteku posílat Slovensko na východ. Nehloupí lidé dobře vědí, že Slovensko je jak součástí Evropské unie, tak součástí Severoatlantické aliance a to je v obou případech to, čemu se říká kolektivní západ. A sledujete ten boj o to veřejnoprávní médium? Ale pane bože, jestliže veřejně právní médium, jako je u nás například Česká televize, podle mého názoru, a předpokládám, že na Slovensku situace bude analogická, porušuje zásadu objektivity, zásadu vyváženosti, nestrannosti a je v podstatě hlasnou troubou pro vládní politiky, no pak si myslím, že změna, která by vedla k této vyváženosti a neutralitě veřejně právního média, by byla žádoucí jak u nás, tak na Slovensku. Čili vy byste teď vlastně změnil poměry v České televizi, měnil byste, nevím, co se dá změnit, způsob, jakým je volena rada, počet lidí v radě. No, Jakým způsobem byste do toho, smím-li použít tedy takové hovorové slovo, fušoval, kdybyste teď byl v politice aktivní? Podívejte se, zatím je situace taková, že Česká televize je politizována. To je prostě fakt, který nemůžete popřít. Co tím myslíte politizována? Je politizována například tím, že do rady České televize teď má posílat své stoupence i senát, což v podstatě znamená, že v této radě bude drtivá převaha zastánců pro vládní politiky. Senát převolí? Tak tam bude zase někdo jiný. Podle mého názoru, ale to nechci rozvíjet, paní Evero. Podle mého názoru je senát v podstatě zbytečný. Je to odkladiště vysloužilých politiků. Je to zbytečně drahé a neprospívá to ničemu dobrému. Ale to je můj názor, který vám nechci vnucovat. V každém případě druhým problémem jsou koncesionářské poplatky, které se teď mají dokonce, jak dobře víte, zvýšit. No proč, abychom si platili vládní propagandu? U nás je celá řada více či méně úspěšných soukromých televizí, které žádné koncesionářské poplatky nevybírají a živí se z reklamou. Já bych klidně připustil, doufejme, že inteligentní reklamu i do České televize,
Pokud by to znamenalo, že zde koncesionářské poplatky nebudou. Tak asi tady tím pádem úplně střeva jako toho domu na Kavčích horách spolu tady neprobereme. Není na to čas, ale zajímá mě tady, pokud si o České televizi toto myslíte, že šíří vládní propagandu, tak proč jste tady poměrně nedávno porušil to svoje embargo pořadu České televize a byl jste tam v diskuzi s Václavem Klausem? Tak zaprvé jsem žádné embargo vůči České televizi nevyjadřil. Vy o nějakém embargu víte? Vím, že jste nechtěl chodit do Otázek Václava Moravce, vím, že jste do některým novinářům nechtěl odpovídat na otázky. Dobře, ale to není přece pro Boha. Buďte trošku důsledná a přemýšlejte o tom, co říkáte. To není embargo vůči České televizi an sich. Protože pokud jde o otázky Václava Moravce, mně se nelíbila osoba moderátora, nejsem ostatně sám. Zastával jsem názor, když jsem ty pořady několikrát sledoval, že Václav Moravec je příliš servilní. Je to můj názor, který nikomu nevnucuji, ale právě proto jsem do jeho pořadu nešel. Pan Takáč z České televize rovněž není servilní a proto jsem neviděl důvod, proč nejít do jeho pořadu. Je vám to teď, paní Vero, konečně jasné? Děkuji za osvětlení situace. Poslední ke Slovensku. Prezidentem se stal Peter Pellegrini a podle mých informací vy jste dostal pozvánku na jeho inauguraci, která se má konat někde v půlce června. Je ta informace správná? Já teď po rozhovoru s vámi odjíždím do své kanceláře a tam se dovím, jak to s tímto pozváním je. Zatím to oficiálně nevím, ale měl bych se to právě dnes odpoledne dovědět. Tady to oficiálně tušíte? Předpokládám, že možná k tomuto pozvání dojde, ale stejně tak doufám, že až Petr Pellegrini přijede v červnu do Prahy, po inauguraci, takže mě opět navštíví v mé kanceláři. Čtu to tady správně, že pokud tam tedy to oficiální pozvání naleznete, tak ho přijmete. S velkým potěšením. No a když už jsme u inaugurací, tak dnes, když to natáčíme, znovu skládá přísahu ruský prezident Vladimír Putin. Česko tam svého zástupce nemá, Slovensko tam pošle svého charge d'affaires. Co je vám bližší za přístup? No, podívejte se, pokud malé a střední země tam svého zástupce nevyšlou, tak je to celkem jedno. Jedná se o větší země, respektive o velmoci. Pokud jsem správně informován, tak například Francie tam svého zástupce mít bude a Německo tam svého zástupce mít nebude. No a záleží to mimo jiné i na obchodních, respektive ekonomických zájmech těchto zemí. V našem případě nepřeceňujeme se, je úplně jedno, jestli náš zástupce, jak víte, nemůže to být velvyslanec, ten byl odvolán, ale řekněme charge d'affaires. Tak ten už tam taky není. A ten už tam taky není správně. Tak je tam prostě, bude nebo nebude, je úplně jedno. A co je vám bližší symbolicky? Když byste byl v té vládě a byla o tom nějaká debata na Strakově akademii, kam byste se klanil? No tak já si myslím, že je třeba udržovat kontakt i se zeměmi, se kterými nesouhlasíte. Ale na druhé straně nedělám scény kvůli tomu, že na Putinovu inaugurace nebude český zástupce. A celá ta debata o tom, jestli vůbec má Česko v současné chvíli mít velvyslance na území Ruska, anebo ne, protože tam je to tak, že vláda by si to dovedla představit, prezident Pavel je proti, říká, že si nedovede představit, že by teď vstupoval v nějakou komunikaci s Kremlem, kde stojíte vy? No, pořád je to jedno? Mám názor, že velvyslanectví, diplomatický personál a na vrchu velvyslanec jsou od toho, aby v dané zemi hájili české národní zájmy. Pokud v té zemi nejsou, pak logicky nemohou naše národní zájmy hájit. Tedy velvyslanec ano, dle Miloše Velvyslanec Zemana. Ano.
Tento týden máte prý v Diáři také schůzku s Andrejem Babišem. Mám opět správné informace? Nemohu to vyloučit, ale počkejte si, až se ta schůzka uskuteční. Cože mi neřeknete, kdo ji inicioval, čeho se má týkat? No tak není nikdy zdvořilé říkat, kdo tu schůzku inicioval, protože to do druhou stranu uvádí tak trochu do nadřazené pozice. Takže řekněme, že je ta schůzka vyvolána oboustranným zájmem obou aktérů. Přátelské posezení, politické posezení, něco, co se týká nějakých mocenských ambic někoho? Přátelské politické posezení bez mých mocenských ambicí. Rozumím. Já jsem... Jinak, vy jste dosud vlastně v evropských volbách dvakrát sobě prezident podpořil ještě tehdy se tak jmenující Českou sociálně demokratickou stranu. Znamená to, že teď podpoříte hnutí ANO po téhle schůzce? No já už jsem v tom citovaném rozhovoru Plamenou frontu řekl, že v evropských volbách podpořím, respektive budu volit hnutí ANO, protože znám Kláru Dostálovou jako velmi dobrou ministryni. A to neznamená, že by mě nebyla sympatická i Paroubkova sociální demokracie, jenomže, jak dobře víte, v evropských volbách neexistuje takzvané panašování, čili možnost vybírat z více kandidátek, a jsem-li odsouzen k tomu volit pouze jednu kandidátku, pak jsem se rozhodl, že budu volit hnutí ANO. A podpoříte Andreje Babiše i nějak výrazněji, než jenom tímhletím tvrzením? Vystoupíte si myslím, že vzhledem k vysokému nákladu není ku blesk. Tím, že jsem řekl, že budu volit hnutí ANO v evropských volbách, jsem již Andreje Babiše dostatečně podpořil. Četla jsem knihu Spiknutí, ke které se pak ve větším detailu dostanu ještě později. Autoři vlastně říkají, že Andrej Babiš odmítl tu možnost, kterou jste mu dal, že ho pověříte sestavením vlastního kabinetu, protože se tehdy lekl vašeho zdravotního stavu. Abych to tedy řekla úplně přízemně, myslel si, že už by se o vás pak v tomto nemohl opřít, protože byste nebyl mezi živými. Je tohle pravda, pane prezidente? Je to částečně pravda. Já jsem byl nedávno na setkání přátel XTV, Xaverovi televize, a tam mimo jiné vystupoval i Andrej Babiš a veřejně řekl, je z toho i záznam, že mu tehdejší ředitel ústřední vojenské nemocnice Mirek Zavoral řekl, že z nemocnice už neodejdu. Mimochodem, tento výrok, který Mirek Zavoral popírá, je přisuzován i ženou, která v Blesku vystupovala jako bílý anděl, která byla moje pečovatelka a které Andrej, pardon, Mirek Zavoral řekl přesně to též. No a jak víte, jak říká Bible, v ústech dvou svědků budíš drženo každé slovo. Takže tady máme dvě svědectví. Já mám Mirka Zavorala docela rád, myslím si, že o mě pečoval a přisuzuji tyto a podobné výroky spíše jakémusi alibismu, kdyby to náhodou špatně dopadlo, tak aby nebyl obviňován z nedostatku péče. Nicméně skutečností je také fakt, že když toto řeknete Andreji Babišovi v době, kdy já Babišovi nabízím dvakrát za sebou funkci premiéra a on si řekne, kdyby ten Miloš zemřel nebo byl trvale v nemocnici, tak nemám podporu, tak možná, že tímto výrokem Mirek Zavoral významně posunul českou historii. Zazlíváte, Andrej? Politickou historii. Tak ta historie by se asi ve finále psala stejně, pouze později, nebo vy opravdu věříte tomu, že Andrej Babiš by vyjednal nějakou vládu?
Řekl jsem veřejně, ale budu se opakovat, protože jste si toho možná nevšimla, že krátce před volbami v roce 2021 u mě byli Petr Fiala a Pavel Blažek. Ano. A když jsem se jich zeptal, zda by byli ochotni jít do koalice s ANO, oba dva odpověděli souhlasně. Tak ještě tady taková moje zákulisní informace. Údajně na jedné další ze schůzek v této sestavě jste měl říci současnému ministrovi spravedlnosti, současnému premiérovi, že jim najmenujete celý kabinet tak, jak si jej namysleli, včetně ministra zahraničí pana Lipavského výměnou za to, že vám kontrasignují abolici pro Vratislava Mynáře. Je tohle pravda? Když jsem jednal s Petrem Fialou, zeptal jsem se ho, zda je ochoten podepsat abolici pro Vratislava Mynáře. Petr Fiala odpověděl, budu citovat doslova, s tím nemám problém. A to je vše, co k této věci mohu říci. Já si to tady přebírám tak, že vy jste vlastně po všech svých veřejných výhradách vůči konkrétně třeba osobě pana Lipavského nakonec tu vládu jmenoval a ten příslib, který jste slyšel v téhle větě, nebyl naplněn. Záleží na vás, jestli tyto dvě věci budete uvádět do souvislosti a máte na to svaté právo. Na druhé straně konstatuji, že v průběhu našeho rozhovoru teď jsem si uvědomil, že jsem necitoval Fialu správně. To je pro mě přijatelné. Opravuji, to mi nedělá problém. Správně znělo, to je pro mě přijatelné. A na druhé straně v jednání o abolici byla dvě a nikdy ani jedna, ani druhá strana to nespojovala s otázkou schválení vlády. Na druhé straně se snažím být objektivní a jistě tento Fialův příslib zpříjemnil atmosféru dalšího jednání. A čili to vlastně do souvislosti kladete, tou dynamikou toho jednání? No půjde to na otázku, zda Petr Fiala dodržel své slovo. Já konstatuji, že nedodržel a jak vidíte, přesto jsem mu tu vládu jmenoval. Jsou takovéhle, dejme tomu, dohody nebo bártry, byť vy pořád mě upozorňujete, že to nemám dávat do souvislosti asi ze zcela pochopitelných důvodů. Přišlo vám to, jak bych to řekla, morální nebo čestné vůbec něco takového chtít? No, tak i v souvislosti toho jednání, byť vy říkáte, já jsem neřekl, že udělám A, pokud oni udělají B, ale ten souvis tam byl. Ten souvislost, nebo souvis, to je hezké české nové slovo, ten souvis si můžete domýšlet v průběhu toho jednání, tam explicitní souvislost uvedena nebyla. Ale nezapomeňte a nechci od toho uhnout, že zapomínáte na dvě skutečnosti. Pokud mě tedy věříte, že Petr Fiala řekl, že za A je ochoten jít do koalice s hnutím ANO, a pak to neudělal. A pokud mě věříte, že Petr Fiala řekl, že je pro něj přijatelné, abych citoval zcela přesně, dát abolici kancléři Mynářovi a také to nadržel, tak v těchto dvou konkrétních případech, a to bych zase rád zdůraznil já, člověk, který nedodrží dvakrát své slovo, není zcela důvěryhodný. Vy správně říkáte, pokud mi věříte, a no. Já i vlastně v kontextu té četby té knihy Spiknutí, tak by mě zajímalo, jestli pro tato svá dvě tvrzení máte nějaký důkaz, protože v té knize se mnohokrát stalo, že
veřejnost nebo politická opozice vůči vám něco zpochybňovala a pak někdo vytáhl z mobilu nějaké video nebo vytáhl nějaký důkaz. Tak máte nějaký důkaz, protože Petr Fiala dvakrát tedy něco v úvozovkách přislíbil nebo minimálně připustil? No, důkaz. Tak budu předpokládat, protože já si na rozdíl od některých jiných politiků nebo šéfů tajných služeb nepořizuji ze soukromých jednání od poslechy. Ale zaprvé u tohoto jednání nebyl Pavel Blažek, ale Pavel Blažek byl následně informován, protože ho Petr Fiala pověřil, aby tuto abolici realizoval. I když samozřejmě abolici kontrasignuje předseda vlády, ale technické provedení měl mít na starosti ministr spravedlnosti. Tak si počkáme a uvidíme, zda vám to Pavel Blažek potvrdí. Mm-hmm. V tom případě bude mluvit pravdu, anebo vám to popře. Proč jste cítil takovou intenzivní potřebu abolice pro Vratislava Mynáře? Ze dvou důvodů. Zaprvé proto, že ho znám, že po 10 letech spolupráce mohu říci, že je to člověk, kterému lze plně důvěřovat. Je mi samozřejmě líto, že byl vystaven mediálnímu tlaku, mimochodem vypálili mu i jeho srub. V kauze, ve které je obviňován, sám státní zástupce navrhuje, což média většinou neuvedla, pouze podmínku. Je to dost analogická záležitost, jako je Čapí hnízdo. Takže na základě mé 10leté spolupráce s ním jsem považoval za, řekněme, lidsky poctivé ocenit tuto spolupráci i tím, že požádám premiéra o spolupodpis abolice. No a jak to dopadlo, to jsem vám před chvíli řekl. Takže říkáte, Vratislav Mynář je v téhle situaci, kdy je čerstvě obžalován jenom proto, že byl vaším kancléřem a ne kvůli podstatě toho, co měl udělat? No tak je obžalován především proto, že byl mým kancléřem, což samozřejmě je, a teď budu mluvit tak trochu jako Andrej Babiš, trošku účelové stíhání. Já vám dám jiný příklad, protože ten pro vás asi bude názornější. Vy už jste to spiknutí dočetla do konce, nebo ještě ne? Naprosto do konce, každé písmeno. Když jste to dočetla do konce, tak jste si jistě mohla všimnout, že jistá soudkyně mě, tuším ještě jako prezidenta, zbavila své právnosti a určila mě opatrovníka. Mohu se domnívat, že tato soudkyně byla podjatá. Mohu se dokonce domnívat, že se zbláznila. A na tomto konkrétním příkladě, když ta soudkyně vycházela pouze z výroku Džamily Stehlíkové, na tomto konkrétním příkladě mohu říci, že důvěřovat v kvalitu rozhodnutí našich soudů je někdy velmi obtížné. A to se týká i soudu s Vratislavem Mynářem. No ale vy nemluvíte o kvalitě, vy mluvíte o účelovosti nebo účelnosti. Vy jste řekl, že to je... A kým tedy? Ale to je čí pouze... je to účel? Pokud máme ministerstvo spravedlnosti, v jehož čele stojí tedy Pavel Blažek. To je pouze hra se slovy, ale odpovím samozřejmě. Jestliže vás anonymní soudkyně chce zbavit své pravnosti, což odvolací soud odmítl, a určí vám nějakého opatrovníka, no tak je to bezesporu účelové a v té knize spiknutí to autoři řadí
do série argumentů, proč jsem měl být zbaven prezidentské funkce. Já mluvím o panu Minářovi. Vy jste řekl, že to jeho stíhání a ta jeho obžaloba je účelná. Ano. A já se ptám, ano, kdo zatím podle vás je a proč to dělá? Pokud tady jenom to doplním možná i pro diváky, pokud je v čele ministerstva spravedlnosti někdo, kdo byl jednou zachycen v hospodě s Martinem Nejedlým a evidentně od toho světa nemá nějaký veliký odstup nebo nemá k němu odpor. Ale já neobvinuji zrovna Pavla Blažka, že by on nechal stíhat Vratislava Mináře. Tady máte prostě rozsáhlý mediální tlak a já jsem vám jinou kauzu, to znamená onu soudkyni, která mě zbavila své právnosti, uváděl jako příklad toho, že soudy mohou rozhodnout i naprosto nesmyslně a v tomto smyslu i účelově. Ještě se tedy vrátím k té knížce, tam se ve velkém detailu vlastně probírá. Vy jste teď řekl, že panu Zavoralovi věříte, ale i jak nemocnice informovala o vašem zdraví, že to nebylo vždy v souladu s tím, jak vy jste se cítil nebo jak to vnímalo vaše blízké okolí. Tak v jak vážném stavu jste tedy opravdu byl? A proč? Hlavně tam vlastně já postrádám jeden detail. Pokud jste tedy nebyl v tak vážném stavu, byť jsme se tady i bavili o tom, že jste měl strach o svůj život, tak proč jste nedal souhlas k tomu, aby vlastně Hrad nějak lépe informoval o tom, jak na tom jste? No, tak já jsem nikomu nebránil, aby informoval o mém zdravotním stavu. Teď jsem byl s trombózou ucpanou tepnou v Motolské nemocnici. Motolská nemocnice bez jakýchkoliv problémů pravdivě informovala o mém zdravotním stavu. Doslova téměř každý den pořádala tiskové konference a bylo to v naprostém pořádku. Nevím, proč UVN nedělala totéž. Z mé strany nebo ze strany mé rodiny žádné takové překážky nebyly. Tak to úplně mění ten narrativ, protože tam vlastně celou dobu bylo říkáno, že nemohou kvůli nedostatku vašeho souhlasu informovat detailněji. Ale kdepak? Já jsem pouze nedával souhlas k tomu, aby se do podrobností popisoval můj zdravotní stav, protože to je zdravotní tajemství. A kromě toho jsem zcela určitě nedal souhlas k tomu, aby Motolská, opravuji Střešovická nemocnice, napsala panu Vystrčilovi, že nejsem schopen vykonávat svoji funkci. Stejně tak, jako jsem nedal souhlas k tomu, aby ošetřující lékař zakazoval mému advokátovi, aby mě navštěvoval, a dokonce zakazoval, abych podepisoval jako prezident jakékoliv dotazy a dokumenty. Čili bylo by dobré, kdybyste si tu knihu, o které říkáte, že jste si ji přečetla, dala do souvislosti a zjistíte, že tady bylo několik senátorů a ne jenom senátorů, kteří se snažili aplikovat článek 66 ústavy a že jim to nevyšlo. A tím příběh končí. Pane prezidente, ale jediným lékem nebo východiskem z téhleté situace vlastně by bylo říci tu svoji diagnózu. Tak já se opět ptám, proč jste ji vlastně nechtěl říci? Já jsem svoji diagnózu řekl mnohokrát a je mi líto, že vám to uniklo. Do detailů vám to říct nemůžu z toho prostého důvodu, že nejsem lékař, ale moje diagnóza stručně řečeno zněla dehydratace a to máte také napsáno v té knize, o kterém tady teď mluvíme. No, ono to je komplikovanější, protože v té knize je třeba jedna lékařská zpráva, kde je napsáno, jakou jste dostával medikaci, jaká medikace byla zvažována. No. A u některých těch položek je napsáno, že teď asi nebudu citovat naprosto konkrétně, ale že se vlastně zvažuje, jakým způsobem by mohla kolidovat s vaším nějakým jaterním onemocněním. Dokonce jaterní onemocnění. Ano, a je to v té lékařské zprávě. Dobře, podívejte se. Tak bylo, nebylo, vymysleli si to ti lékaři? Já samozřejmě nevím, jakou jsem měl medikaci. Pokud vím, tak jaterní testy, které jsem absolvoval, dopadly pozitivně a nevím o tom,
že by v medikaci byly jakékoliv léky třeba proti cirhóze. Byly tam léky proti cukrovce a proti celé řadě dalších zdravotních problémů. Ale vzhledem k tomu, že paní Stehlíková prohlašovala, že trpím, jak se to jmenuje, metabolickým rozvratem, a že pan primář Styl to dokonce napsal do přijímacího protokolu, aniž by podnikl jakékoliv vyšetření. No a následně biochemické vyšetření ukázalo, že u mě žádný metabolický rozvrat není, to všechno v té knize máte. Že je tam opravdu jenom ta dehydratace, tak shrnuji ještě jednou. Moje diagnóza byla odvodnění, což vypadá jako maličkost, ale ti, kdo se vyznají v medicíně, vědí, že to může být i velmi vážná nemoc. Je celá ta zkušenost s vojenskou nemocnicí důvod, proč když jste teď nedávno musel být hospitalizován kvůli tromboze, jste byl hospitalizován jinde? Ne, a na to se mě taky ptalo několik novinářů a řekl jsem jim, že ten důvod, proč jsem zvolil Motolskou nemocnici, bylo, že mě mimo jiné ošetřuje Pavel Kolář, známý fyzioterapeut, a ten pracuje v Motolské nemocnici. A do Motolské nemocnici jsem jel původně právě za Pavlem Kolářem. Jak moc jste se tentokrát při tomhle zdravotním, asi řeknu, incidentu nebo problému cítil v ohrožení života? No, tak v ohrožení života ani tak ne, ale v ohrožení nohy ano, protože chybělo málo a mohl bych sem k vám připajdat o jedné noze a tu nohu by mě amputovali právě kvůli té trombóze, ucpání tepny a všeho, co s tím souvisí. Díky lékařům, ale také díky včasnému zachycení celého problému se to podařilo odvrátit a Motolské nemocnici samozřejmě ještě jednou velice děkuji. Ještě poslední odbočka vlastně k té knížce. Tam vystupuje samozřejmě v celém tom příběhu, který tam ti autoři, kteří k vám mají velmi blízko, to se tady opravdu sluší podotknout. Vystupuje tam postava šéfa Bezpečnostní informační služby Michala Koudelky, jakožto někoho, kdo tady na toto spiknutí mohl mít nebo měl mít podle nich veliký vliv. Sluší se zmínit, že pan Koudelka byl hostem hráčů, tvrdil, že vás nikdy neodposlouchával ani vaše spolupracovníky, což je tvrzení proti tvrzení, ale proč ho měla vaše osoba natolik zajímat, aby se snažil vlastně ovlivňovat celý ten proces, dejme tomu, převádění vašich pravomocí na jiné ústavní činitele? Že stačilo si roka půl počkat, vy už to byl vlastně na konci mandátu. Podívejte se, já uvedu pouze fakta. Před nějakou dobou, samozřejmě v době, kdy jsem byl prezident, a nebylo to těsně před mým odchodem z funkce, mě navštívil člověk, který se prohlásil jako plukovník BIS. Neuvedl jméno, jenom uvedl hodnost. A tento člověk mě informoval, že pan Koudelka nařídil odposlechy jednak mě a jednak mého okolí. Dokonce mě informoval o technice, kterou to probíhalo pomocí nějakých mobilních telefonů, ale já jsem technický antitalent, takže podrobnosti neznám. Shodou okolností se stalo, že před několika málo měsíci byl z BIS vyhozen jistý důstojník za to, že zveřejnil tuto informaci. Mimochodem, pan Kmenta v Reportéru dokonce tvrdí, že pan Koudelka k těm odposlechům ani neměl soudní souhlas. Ale to nevím, takže nevím, jestli je to pravda. Tak on to popírá každopádně. No, on to popírá a tento důstojník, tento plukovník mě to řekl.
Já bych se divil, kdyby to pan Koudelka potvrdil, protože to by bylo na jeho okamžitou rezignaci a on je velice ctižádostivý člověk. Já pouze dodávám, že si nemyslím, že je dobré, když jakýkoliv stát, včetně České republiky, příliš ovládají tajné služby. Ano, ale v té knize se vlastně píše o využívání informací, ať už jakkoliv získaných k tomu, aby vlastně se odehrál nějaký státní převrat. A já se ptám, jaká měla být motivace to nevím, pana to generála Koudelky. To se zeptáte těch autorů. Vy se mnou mluvíte, jako kdybych tu knihu nepsal já. Já mám svá podezření, protože tam se v té knize vlastně objevují dokumenty, které šlo podle mě získat zejména od vás. Vy jste jako Miroslav Kalousek, který se zřejmě, soudě podle některých jeho vyjadření, také domníval, že jsem tu knihu napsal já a že jsem tam různé lidi pomlouval. A já jsem pouze ve skutečnosti autorům odpověděl na několik otázek, a vůbec se mě neovlivňoval, jak tu knihu mají napsat. Takže pozvěte si je do svých hráčů a oni vám rádi odpovědí. Ještě jsem se chtěla vlastně zeptat k tomu panu Koudelkovi. Vy jste kdysi Bezpečnostní informační službu prohlásil za čučkaře. Stojíte si zatím vlastně i po té nejnovější akci Voice of Europe, která je díky důkazům poskytnutým BIS žene ke spravedlnosti zatím minimálně jednoho německého Samozřejmě, politika? Mimo jiné jsem za čučkaře označil BIS kvůli kauze Ricin. Na to ještě si pamatujete, co bylo. A teď kvůli to Novičoku, mohu... ne? Pokud si prosím? To pamatuji správně. Kvůli prosím? Novičoku. Ricin a Novičok jsou dvě různé věci. Já teď mluvím o Ricinu. Dobře. A za prvé, a za druhé, jestliže, a teď podobně jako vám vypadlo téma před chvíli, ano, už jsem si na to vzpomněl. Proč jsou čučkaři dnes? Voice of Europe je naprosto bezvýznamný server, nebo já nevím, co to vůbec je, jo? O němž nikdo do této doby netušil, že existuje. A dělat z toho důkaz ruské infiltrace, ať už v českém, nebo jakémkoliv jiném prostředí, je prostě přeceňování tohoto naprosto bezvýznamného serveru. Podívejte se, on má akorát zajímavý název, Voice of Europe, to vám okamžitě napadne analogie s Voice of America, ale to je tak zhruba vše. V životě jsem tedy Voice of Europe nebyl osloven, na rozdíl od některých jiných. Za druhé, v životě jsem nečetl jeho produkty, a protože celkem dost podrobně sleduji tuto scénu těchto serverů, z nichž některé se z cenzurních důvodů zakazují, tak mohu bezpečně tvrdit, že je to něco naprosto bezvýznamného. A opakuji, jestliže tajná služba přecení význam tohoto serveru, podobně jako v případě Ricinu, udělá poplach, že tady přijíždí agent, který má zavraždit několik pražských politiků, vzpomeňte si na to, s Ricinem, já myslím, že je to projímadlo, ale on je to opravdu nějaké jed. No tak v tomto případě mám důvod tvrdit, že BIS jsou čučkaři. A to, že bude zřejmě pan v současnosti brigádní generál Michal Koudelka asi povýšen na generálmajora, to vnímáte jak? No tak to je vůle současné vládnoucí moci, proti kterému nemám ani důvod, ani možnost se jakkoliv vymezovat. Mimochodem, když jste mluvila o tom Novičeku, tak BIS tvrdila, že Noviček se u nás nevyráběl, to říkala dokonce veřejně. Musím se zde zastat tehdejšího vojenského zpravodajství, které mě sdělilo, že Novičok se u nás vyráběl, a to konkrétně ve Vojenském technickém ústavu v Brně. Tehdejší ministryně obrany Karla Šlechtová pak v souvislosti s tím
vyhodila ředitele tohoto ústavu, ale to už je jiná píseň. Tak tohle je složitější, protože tam je takový nesoulad v interpretaci toho, jestli to teda byl novičok nebo nějaká trošku jiná látka. Asi toto necháme minulosti a pojďme do budoucnosti. Pane prezidente, jak se vám teď žije, a myslím to i z toho hlediska, který řeší obecná veřejnost, jak se vám vychází s financemi? No tak... Já jsem měl za celou dobu, co jsem byl ve veřejných funkcích, určité úspory, které jsem investoval do svého domu. Mm-hmm. Díky tomu tedy neplatím nájem. Z laskavosti státu mám rentu 50 tisíc a 50 tisíc je na kancelář. No a z toho vyplývá, že s financemi se mi žije přiměřeně, jsem spokojený, nemám naprosto žádný důvod, abych si stěžoval. Když se tedy říká, že vám provoz té kanceláře hradí Martin Nejedlý nebo lidé kolem něj, že těch dalších 50 tisíc inkasuje vlastně vaše manželka, co by asistentka, že vám pan Nejedlý hradí také potřebnou v omezenější míře než dříve zdravotní péči, tak vypořádáte se s těmito informacemi nějak veřejně? To je naprosto lež. Podívejte se, zdravotní péči hradí zdravotní pojišťovna. V tom plném rozsahu, ve kterém ji využíváte. V tom plném rozsahu a jsem samozřejmě za to VZP vděčen. Takže paní Vero, bohužel, pokud zde budete argumentovat lžemi, že mi někdo teda platí zdravotní péči a podobně. Já se jenom ptám, pane prezidente. No tak vám říkám, že je to lež a byl bych rád, kdybyste v tom nepokračovala. Když jsme tady spolu seděli, nebo ne tady, když jsme spolu seděli minule ve vaší kanceláři v Jaselské, tak zrovna smetla vláda ze stolu návrh, aby se ta renta, která se nezvýšila více jak 20 let, o něco zvedla. Teď je tady vládní novela, která řeší, aby nově zvolený prezident vlastně v tom meziobdobí, mezi zvolením a inaugurací, dostal tak zhruba 1 milion ze státního rozpočtu na to, aby měl kde jednat, aby měl občerstvení, aby měl veškeré potřebné zázemí. Nevnímáte toto jako rozpor? Protože kdyby se zvedla ta renta, tak recipienty tohoto benefitu jste vy a Václav Klaus, což se v současné garnituře jistě nepozdá. Ano, já jsem samozřejmě ten původní návrh na zvýšení renty uvítal. A Michálkovou, to byl pirát Michálek. Pořád je. Jo, byl a je pirátem. Odmítnutí toho navýšení jsem považoval za ubohost. Ale v politice jsou ubozí lidé a kdyby tam nebyli, tak by politika byla nudnější. Takže z tohoto důvodu si myslím, že nebudu rozhodně závidět jakémukoli dalšímu prezidentovi, jestli má milion korun na to, aby si něco zaplatil v době, když už je zvolen, ale ještě nenastoupil do funkce. Tak jinak, přál byste si, aby se k vám současný kabinet choval trošku lépe, aby uznával tu reprezentativní a jinou funkci, kterou jste tady měl, zval vás na nějaké konference, ptal se víc na vaše názory, anebo rozumíte, že tam je nějaká opona? Já současný kabinet pokládám za nejhorší vládu v polistopadových dějinách České republiky. A dost by mě překvapilo, kdyby měl vůči mně příznivý postoj, když ví, jaký postoj mám já k němu. Uměl byste se vy v pozici třeba někoho, jako je Petr Fiala, přes toto přenést a říct si, ale jde o bývalého prezidenta, tak... Ale já jsem se přesto mnohokrát přenesl. Dám vám konkrétní příklad. Byli jsme názoroví oponenti s Václavem Klausem a byl jsem to já, kdo dal Václavu Klausovi řád Bílého lva první třídy, tedy nejvyšší české vyznamenání. Vám bude letos v září 80 let. Já se vás ani nechci dotknout, když řeknu to, co napadne mnohé. Asi jsme vzhledem k tomu vývoji v uplynulých 2,5 letech nečekali, že se tohoto jubilá dožijete. Ostatně vy jste přežil i Karla Schwarzenberga. Je to pro vás nějaká
forma vítězství, že to, na toto jubileum dosáhnete? No, vítězství nad smrtí to jistě je, ale takového vítězství každý z nás v tomto věku dosahuje doslova každý den. Vy to dramatizujete, protože jste podlehla hysterii médií, podle kterých jsem byl opravdu v posledním tažení. Není tomu tak. Dehydratace je velmi nepříjemné onemocnění, ale je to nikoli smrtelné onemocnění, takže nepřehánějte. Jak budete slavit? Víte to? Tak samozřejmě, že jsem vyhověl nabídce jednoho známého a v jeho prostředí se 28. září sejdeme. No a budeme vzpomínat a samozřejmě budeme slavit. Doufám, že dostanu zase nějaké další zajímavé knížky a tím pádem budu mít co číst do dalších let. Když už jsme u těch knih, vy vlastně jste mě mnohokrát překvapil takovými různými odkazy k tomu, že třeba v kanceláři máte obrovskou Bibli. V nedávném rozhovoru jste říkal, že teď čtete opakovaně knihu Job. Ano, právě. Včera jsem ji dočetl, ano. A vlastně křest té knihy, o které už se nebudeme do detailu bavit, se konal v arcibiskupském paláci. Není to nějaké vypořádávání se s těmi věcmi posledními, které vás žene k tomu křesťanství, k té interpretaci? Tak Bibli čtu celý život. To, že se křest té knihy konal v arcibiskupském paláci, je věc organizátorů toho křestu a já nejsem organizátorem. Já pouze se usmívám nad kritikou některých katolických kněží, nad kritikou navštěvníků toho křtu a vzpomínám si na jiná slova Bible. Vaše břicha stučněla a váš jazyk se ohnul, protože co má kdo co cenzurovat, koho si organizátoři toho křtu pozvou na tuto akci. No, ale tím jsme tak trošku odbočili. Prostě knihu Job jsem dočetl, Bibli čtu pravidelně a myšlenkami na smrt se nezabývám. Píšete také knižku Prezidentský úděl. Kdy ano. Bude a o čem se v ní dočteme? No, tak momentálně jsem na čtence 96, jo? Ale bude velmi stručná, takže už brzo budu končit. A o čem se v ní dočtete? No, o prezidentském údělu. Bude to nějaké filozofování o tom, jaké to je být prezidentem, anebo to bude popis nějakých událostí, který opět bude takzvaný šrapnelem? Je to daleko spíš konkrétní popis událostí než filozofování. Tak já vám tedy přeji šťastnou ruku při psaní, které nepochybně probíhá na psacím stroji, je to tak? Bohužel, i když probíhá na psacím stroji, tak už nepíšu deseti, jako v minulosti. Píšu v podstatě dvěma prsty, protože ty prsty už mám schromlé reumatismem. A jak stárnu a životních sil přece jenom trochu ubývá, tak na těch prstech to pozoruju. Dokonce žena mě teď koupila takové cvičítko, takhle prsty mačkáte jakési spirály. Mm-hmm. Pomáhá to? Ne. Ale přesto to dělám každý večer před spaním. Z lásky k ženě. Z lásky k ženě a z naději, že to třeba jednou pomůže. Moc vám děkujeme za rozhovor, za váš čas. Bylo mi potěšením. A my se těšíme s dalším hostem za 14 dní. Nezapomeňte se dívat na blesk.cz. Sledujte nás také na sociálních sítích Facebook, Instagram a nebo na sociální sítě X. Případně si nás pusťte jako podcast, například na Spotify. Na viděnou. Thank you.